Dobré odpoledne vám všem tady na Střeleckém ostrově. Český rozhlas Vltava slaví půlstoletí vysílání a náš jubilejní koncert začne už zhruba za 10 minut. Rozhlasový big band Gustava Broma, který už je připravený na stage, vznikl ještě o hodně dřív než Český rozhlas Vltava v roce 1940. Ovšem pro nás je zásadní, že je tady s námi dnes odpoledne a že bude doprovázet tváře Vltavy, tedy Beátu Hlavenkovou, Martu Kloučkovou, Ondřeje Pivce, Milana Cajse a Dana Bártu. A představí se taky Sára Vondrášková alias Neversol. Začneme přesně v 16 hodin. Do té doby bude hrát rozhlasový big band Gustava Broma skladbu Sundance. Dobrý poslech. Thank you.
Český rozhlas Vltava. Umění slyšet. Dámy a pánové, tady na Střeleckém ostrově. Vážení a milí posluchači, kteří nás sledujete prostřednictvím rozhlasového vysílání anebo vltavského Facebooku či YouTube, všechny vás srdečně zdravím a vítám u dnešního narozeninového koncertu. Vysílání stanice Vltava, dříve Českého rozhlasu 3, bylo zahájeno právě před 50 lety. A o dnešní oslavu se postará rozhlasový big band Gustava Broma se svým šéf-dirigentem Vladem Valovičem a doprovodí hudebně moderátorské tváře Vltavy Beátu Hlavenkovou, Sáru Vondráškovou, Martu Kloučkovou, Milana Cajse, Ondřeje Pivce a ze všech nejdřív Dana Bártu. Přeju vám dobrý poslech. Děkuji. Dámy a pánové, to byla píseň od švédské skupiny Little Dragon. My vám teď zahrajeme jednu od skupiny Killers, která se jmenuje Human. A je to vlastně taková konstitutivní píseň naší spolupráce. To byla tedy první píseň, druhá už se chystá.
Já děkuji Danu Bártovi a rozhlasovému Big Bandu Gustava Broma. Dan Bárta nás, jak vidíte, neopouští, bude zpívat právě teď a potom ještě se připojí k závěrečné sérii písní úplně na konec našeho koncertu. Než každopádně teď Dana Bártu vystřídá, omlouvám se, přeskočili mi oči na jiný řádek. Dan Bárta je, jak znáte z Vltavy, autorem vltavského cestovatelského podcastu Nevinnosti světa. Dane, vy jste nahrál před časem přítomným rozhlasovým Big Bandem Gustava Broma celé album Fortune, které zaznělo jedním z tracků. Human rovněž tam zpívá s Big Bandem. Jaký je ten Big Bandový zvuk za vámi? Já to mám rád. Já si myslím, že pro každého zpěváka nebo zpěvačku zahrát si s velkou kapelou dechovou je skoro vlastně, když už ne povinnost, tak aspoň radost. A do jistý míry to za určitých okolností znamená i vrchol, nebo jeden z vrcholů nějaký cesty, protože ten zvuk sám o sobě je fajn, to aranžma je fajn, ten charakter té kapely už je skoro archetypální, to znamená, že Našinec navazuje na tradici a pokouší se přinést něco nového, protože big bandová muzika trvá. Takže pojďme radostně do toho. Ano. Looking for the answer.
Děkujeme, Petře. Dan Bárta, který nás, jak jsem říkala, tak úplně neopouští. On se k nám zase vrátí v té poslední sérii písní. Každopádně teď, než se představí Milan Zeiss, kterého znáte z vysílání Vltavy, co by autora a moderátora pořadu Sedmé nebe, musím zde přivítat ženu, která tady rozhodně nesmí chybět, a sice šéfredaktorku Jarkovou. Jarko, dobré odpoledne. Jarka ladí s naším vltavským pozadím. Jarko, co máš na Vltavě nejradši? Čím je pro tebe jedinečná? Tak dobré odpoledne. Já tady zdravím všechny příznivce Vltavy. Já si musím přiznat, že mám nejradši pestrost téhle stanice. Že tam najdete jak vážnou hudbu, tak jazz nebo alternativu, rozhlasové hry, publicistiku, četby, všechno možné. A osobně bych určitě doporučila k poslechu pořad Sedmé nebe, protože třeba Milan Zeiss, který tady za chvilku vystoupí, každé úterý tam vysílá, Sára Vondrášková tam vysílá, Marta Kloučková má také Sedmé nebe, takže rozhodně tenhle pořad vždycky každý den od 7 do 8 zkuste. Ten je rozhodně pestrý, ano, už co se týče moderátorů. Každopádně asi se to možná trochu špatně hodnotí, když jsi s Vltavou každý den vlastně od rána do večera, ale co byste stanici popřála do budoucna? Tak já bych jí popřála hodně posluchačů ideálně těch, kteří ještě neskusili náš éter, jestli tady třeba někdo takový je, tak určitě nás zapněte. No a pak bych nám přála minimálně dalších 50 let vysílání. Děkuji Jarce Haladové. A ta se teď potká tady, ještě mi neuteče, a potká se na stage s Milanem Zeissem, dalším muzikantem, který se představí coby solista. Dobré odpoledne, Milane. Krásné, dobré odpoledne. Já budu mluvit nahlas, protože mám pocit, že tam vzadu nikdo neslyší. Musíte to dát víc nahlas. Teď jsem si tam dával kafe, jo, vzadu, a skoro jsem tam nic neslyšel. Musíme asi hodně křičet. Tak jo. Tak jo, bude to rock and roll. Pojďte blíž. Tady se nikdo nebude pokoušet o nic nepřístojného. No, a hnedka to vypadá líp. Nemusíte skákat v kotli. Dobře, tak Milane, co nám zahraješ, zaspíváš? No, já se budu pokoušet tady dělat rock and roll s Big Bandem. To jste ještě neviděli. My máme takovou skupinu, která se jmenuje Tata Boys, víte, a už 34 let se potácíme po našich pódiích a hrajeme a děláme radost lidem napříč celou republikou. A nedávno jsme vydali, nebo už je to 2 roky vlastně, jsme vydali album 1.0 a na něm byly 2 písničky, které vám tady dneska zaspívám. Jedna se jmenuje Zvony a druhá 220 travoltů. Bude to taková oslava tance, tak doufám, že se to tady rozjede. Tak a my mizíme. Takže první se jmenuje Zvony. Jako alchymista. A slyšet zvukem nabité zvony, jak praskají. A slyšet zvukem nabité zvony, jak bijí na poplach. Se cení, každá únava není vyhoření, snad se cení, každá horečka není splanutí, snad se cení, každá únava není vyhoření,
zdá se cení. A zuby taky, zuby taky. Měsíce plynou a dny taky a provokují naši trpělivost. Měsíce plynou a dny taky a naplňují svoji průměrnost. No děkujeme, tak to je paráda. Konečně se smějete a radost tady vládne, protože máme nádherný počasí, že co víc si můžeme přát. A takovou skvělou kapelu za zády. Orchestr Gustavo Broma. Vlado! Vidíte, jaký jsem si vzal tričko dneska speciálně pro tuto příležitost. Vidíte tady Johna Travoltu a my jsme na tu desku 1.0 nahráli taky píseň, která se jmenuje 220 travoltů. A tu vám teď zahrajem. Definice tance. Možná se to tady stane. Definice tance. Jaká je tu šance, že dnes zazní přesná definice tance. Definice tance, jaká je tu šance, že dnes zazní přesná definice tance. Where do you go away? What you kind of way? I'm ready to get out. Guess I'm a fuck on my own. Skvělý. Dneska to fakt bude skvělý. Fuck, fuck, dneska to fakt bude skvělý. Dneska to fakt bude skvělý. Dneska to fakt bude skvělý. Ty subwoofer je rozechvělý. Podlá čistá samolachor. Tak na co znamenají dance floor. Taneční kruky, refrén vysoky. Sláva konečně vy. Počítač čtyři každý umí. Four on the floor, smutek tlumí. Občas mám nohy trochu dřevěný. To na mý
radosti, ale nic nemění. Spousta druhů lidí se sem uchlíví, na parketě taneční, nejčí. Zateká, tanec je snaha, dotknout se hudby, sáhnout si na zvuk, poslouchám být, nevšímám si těch kortů, se nebo nabitý, tačím jak 220 voltů. Mějte krásný zbytek odpoledne, děkuju Vltavě, že mi dává takovou příležitost tam pouštět jednu odlíbenou hudbu. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Lado. Je to krásný. Rozhlasový Big Band Gustava Broma a Milan Zais. Díky. Milanovu energii těžko přebít, ale jak jsme říkali, jak říkala Jarka Haladová, máme na Vltavě rádi její pestrost, takže teď je nejvyšší čas představit ženský element tvůrců, tvůrkyň Vltavy, hlasů Vltavy. Já pozvu na stage Beátu Hlavenkovou, zpěvačku, pianistku, skladatelku. Dobré odpoledne, Beáto. Beáta nám zahraje dvě písně z jejího nového alba Žiju tě, které to budou, Beáto. Tak dobré odpoledne všem. Budou to písně z alba Žiju tě, o životu, který se má prožívat, a první mám teďka koukat se na sebe nebo na Já tebe. Už vás nebudu rozptylovat a ztratím se. Tak první píseň, já budu pokračovat tom tanečním, co tady Milan Zais s Big Bandem Gustava Broma krásně nastavili, a ta píseň se jmenuje Zahrada a ten text vzniknul prvního lockdownu, první karantény, že nemusím nikam chodit, nemusím nikoho vidět, nemusím nikam jezdit, nemusím nic nakupovat, ale ono to trvalo opravdu jenom chvilku a o tom je ta píseň a v refrénu slyšíte to, co jsem cítila, že by mohlo být fajn, a myslím, že to je aktuální pořád. A ty aranže napsal Richard Šanda na trombón. A je to skvělá kapela. Díky. Zahradu a spálila trávu,
zela stromů. Vypustila jezero a vysušila potok. Vyhnala skřivaně a zastavila hory. Vysypala na sebe nastřádanou špínu. Usušila slzy svý, teď vysyčte vinu. Konečně ticho, nikde nic, nikde nikdo. Konečně ticho, nikde nikdo, je mrtvo, je mrtvo. Konečně ticho, nikde nic, nikde nikdo. Konečně ticho, nikde nikdo. Je mrtvo, je mrtvo, je mrtvo, tak já jsem si a vyschnutých tůní. Pod horama na zemi ztracený řeky. Slyšela jsem skřivany a v dálce smutný skřepy. Zavřela jsem do sebe všechnu bolest světa. Zabila jsem sebe tam, kde to nejmí. Konečně ticho, nikde nic, nikde nikdo. Konečně ticho, nikde nikdo, je mrtvo, to jsme si přáli, že? Konečně ticho, nikde nic, nikde nikdo. Konečně ticho, nikde nikdo. Je mrtvo, je mrtvo, je mrtvo, tak jak jste si kapela, krásná kapela. Tak přátelé, Milan Caj zpíval písničku 220, teďka jsem to zapomněla.
Ano, Travoltu, promiň Milane. A já mám píseň nebo zhudebněnou báseň s číslem 425 a je to báseň Emily Dickinson, která žila v 19. století, ale byla zakladatelkou poezie a moderní. A ona vlastně nikdy ty básně nepojmenovala, až po její smrti začaly jim dávat číslo. A tady ta se jmenuje 425. Dobrý den noci, je teda o noci, o dni, a že se hodí i teď, je z alba Životě. Dobrý den noci, jdu domů s mým, den už neměl dost, jen proto tu jsem. Sladko je na slunci, chci tam, kde žene. Však ráno mě nechce, tak dobrou noc ne. Smím uvidět snad rudnout obláčky. To kopce mají vzad, co srdce unáší. Tak krásná nejsi noci, já chci den. Však přijmi to, děvčátko, jež vyhnává. Však přijme to, děvčátko, jež vyhná. Děkujeme moc. Richard Čanda, trombon. Gustav Big Benda, ano, Big Ben, Gustava Broma, pardon. Děkujeme. A Beata Hlavenková. Beato, já vás ještě nepustím. Pojďme na chviličku takhle před ty klávesy.
Jenom se vás ještě zeptám, čím je pro vás Vltava jedinečná, v čem byste jí doporučovala nepolevit? Tak já se velmi inspiruju rozhovory, které tam jsou dost často dopoledne a taky mám v autě nastavenou téměř vždy. A pro mě jsou inspirativní lidské příběhy a to, jak člověk jde za svým třeba i v tom umění, tak to. A pak taky tam slyším spoustu dobré české muziky, kterou jinde neslyším třeba. Děkuju Beátě Hlavenkové. Tady se nám odehrává, jak jste si všimli, na stage první a poslední technická přestavba, protože teď se představí Sára Vondrášková alias Neversol, která svým komorním setem symbolicky předělí náš koncert, který pořádáme k 50. Vltavy. A už je tady. Dobré odpoledne, Sáro. Dobré odpoledne. Jaké písně jste si připravila na oslavu Vltavy? Já si připravila dvě takové novější skladby, Leon a Megony, a v těchto skladbách, nebo já se tak poslední dobou soustředím hodně na zvuk syntezátoru, s kterýma pracuji nejvíc a vycházím z nich, takže vlastně skoro s jinýma nástrojema nepracuju a tedy ty dvě písničky jsou, myslím, takový teď úplně nejvíc syntiákový, takže jsem je vybrala pro dnešek. Neversol! Tip up.
A další písnička, kterou vám zahraju, se jmenuje Lion. A tato písnička je, kromě konce, tam jsou pak bicí, ale je vlastně celá tady na ten synťák, je tak různě navrstvený a je tam třeba prostě 10 různých ploch, které se tak furt různě proplítají, ale je to jenom tady na ten nástroj, což mi dalo takový zajímavý omezení se a hezky jsem mi s tím tvořila, takže Lion. A je to skladba, která je o svobodě. Into a card and spell, in the songs we've heard, Leon. Under the garnet sky, where the waves run hard, Leon. Leon, we're running fast here. Fills your lungs with sweat, freedom, Leon, Leon. Horizon never ends, fading far, far lands, Leon, Leon, Leon. Tell Leon it's Oh,
Sára Vondrášková. Sára Vondrášková, Never Soul. To byla Sára Vondrášková. Po jejím solovém intermecu, řekněme, se opět teď vrátíme k dominantnímu big bandovému zvuku našeho jubilejního koncertu. Muzikanti se nám už spěšně vracejí na svá místa. A je tady už i šéf dirigent rozhlasového big bandu Gustava Broma, Vlado Valovič. Vlado, teď budete hrát píseň nebo skladbu Flower She Loves the Most. Co to je za skladbu? Tak je to skladba, kterou napsal, zaranžoval Ríša Šanda. Je to vlastně mladý kluk v kapeli a v podstatě tohle skladbou získal cenu, ocenění jako za nejlepší aranžma. Takže já se těším, je to velice zajímavá kompozice a on se tam nakonec představí jako solista taky. Tak si to užijeme. Thank you.
rozhlasový big band Gustava Broma. Teď se jako solisté představí dvě tváře Vltavy skrze pořad Sedmé nebe, a sice Marta Kloučková a Ondřej Pivec. Napřed to bude Ondřej Pivec, který tu ještě není, ale už tu brzy bude. Ondřej, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Teď je před námi set písní, pardon. Já se omlouvám za pozdní příchod, mě tam vzadu sprdli sekuritáci, že nemám tu pásku na sobě, tak to je ten důvod, proč jsem tady pozdě. Ono by to kazilo ty hodinky, to je jasné. Každopádně teď je před námi set písní, které jsou z části autorské, z části to jsou jazzové standardy. V jedné z nich ty používáš speciální, že už by to bylo ono? Ne. Speciální šifrovací přístroj, můžeš nám k němu něco říct? Já používám přístroj, který se jmenuje Vocoder. Je to vynález telefonní společnosti Bell a používali ho za války k kodování telefonních hovorů. A pak přišli muzikanti a začali ho používat kreativně. Tak už se těšíme. Ondřej Pivec a rozhlasový big band Gustava Broma. We'll be right back.
You are so beautiful to me. Can't you see? Such joy and happiness you bring. Such joy and happiness you bring. Just like a dream, your ray of shining light is shining. Ondřej Pivec, rozhlasový big band Gustava Broma, Vlado Valovič. Ondřej neodchází, bude tady nadále.
A spolu s ním se představí Marta Kloučková, kterou vítám u nás na stage. Dobré odpoledne, Marto. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Jaké písně nás teď čekají? My zahrajeme píseň Si déšť, kterou jsme napsali s Ondrou asi před 2 lety. A dneska je její absolutní premiéra před lidma. Takže gratulujeme. Gratulujeme a těšíme se. Kdo jsi? Odraz v mých očích, teplo v mém srdci, hlas jen slýchá. Kdo jsi, když den se končí, beránci, vlci, jsou do hlubokých ran. Kdo jsi, otázkou v tváři, v tajemných vodách, bledá dáma. Kdo jsi a komu patříš? Jsi láska, sestra, krok zpět, krok do neznáma. Jsi prstů mám vítr a poušť a v někých poštářích tichý pláč. Jsi déšť, v konečcích prstů mám vítr a poušť a v někých poštářích tichý pláč. A tichý smích, poušť bílá jak zrcadlo, plocha bez obsahu, dokud ty na chvíli nezaplníš sama sebou, staneš se zrcadlením, obrazem, co nemá váhu a netrvá. A někdy voda do očí, ať tě krása před tebou, za tebou, všude kolem, dívej se srdcem, hledej to nejlepší v lidech kolem sebe, hledej to nejlepší v sobě. Jsi déšť, v konečcích prstů mám vítr a poušť a v měkkých polštářích tichý pláč. Jsi déšť, v konečcích prstů mám poušť a v měkkých polštářích.
Děkujeme. Tak to byla píseň Jsi déšť. A my vám ještě zahrajeme jednu. A pak ještě jednu. Ta první jedna se jmenuje Lost in a Dream. Napsal ji Ondra Pivec z Kennedy. Výbornou zpěvačkou. Lost in a dream, all blue and green, shining star in the morning. Lost and alone, find my way home, hope you find me. Precious and few will share this view, happy Sunday, no rain. Eyes full of joy, baby's new toy, share this moment. I'll be waiting there with every breath that we share, so the moon will shine on me and you. Broken heart, no pain. Desert safe in a forest. Blue days is red. It's something that he said. Maybe next time. Calls and pies and cards and heaven tears of sky. No one's requests. Lost in a passed you by, get this moment. I'll be waiting there with every breath that we share, till the moon will shine on me and you tonight. Fairy tale come true. Sky and me, I knew we'll travel more.
píseň Lost in a Dream. A nyní vám zahráme píseň, kterou jsem napsala na své album Loving Season před 4 lety. Jmenuje se Za oknem.
kousek ztrát nesmívá prach padlých hvězd, jen jejich obrys v konturách do prachu cest zachytává a stříbrem svým je ozdobí. To byla píseň Za oknem. A to je ode mne vše. Děkuji. Dámy a pánové, ještě jednou. Big Band Gustava Broma, Vlado Halovič, Ondřej Pivec. Díky. Sorry, but I had let the doorbell so late. There's something bothering me. I really am sorry, but it just couldn't wait. If there's someone else instead of me, go ahead and lie to me and make me believe
that you're in love with me, and this fool can't see that the rivers of your love flow uphill to me. Hey, Laura, it's me. Sorry, but I had to learn the doorbell so late. But there's something about every me all night long, and it's as good in pain with a healthy dose of make-believe. You're in love with me, and this fool can't see the rivers of your love. Děkujeme pěkně. Prima. Dámy a pánové, my si ještě společně pro vás a pro posluchače rozhlasové stanice Vltava zahrajem píseň, která se jmenuje Sweet Dreams. Od Eurythmics. By náhodou nikdo nevěděl. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to you.
seven seas. Everybody's looking for something. Some out there want to use you. Some out there want to get used by you. Some out there want to abuse you. Some of them want to be solo na trombón, Richard Janda. Děkujeme pěkně. Thank you. Dámy a pánové, určitě všichni znáte australského nezávislého DJe, který se jmenuje D.D. Dumbo. Tak my vám od něj zahrajeme takovou milostiplnou píseň, která se jmenuje Satan. Ano, ten. Thank you.
Děkujeme pěkně. Dámy a pánové, já bych ještě rád poděkoval za aranžma Mirkovi Honcovi. Děkujeme pěkně. Czech Radio Big Band, Gustav Brandt. The Big Band. Thank you. Dámy a pánové, děkujeme pěkně a přejeme Vltavě všechno nejlepší do další tisícovky. Líp bych to neřekla. Koncert pořádaný k 50. narozeninám stanice Český rozhlas Vltava pomalu vrcholí, možná už skoro vyvrcholil. Každopádně je před námi ještě jedna skladba Popelky. Děkujeme všem účinkujícím, kromě Dana Bárty, Ondřeje Pivce a rozhlasového Big Bandu Gustava Broma, to byly Beáta Hlavenková, Sára Vondrášková, Milan Zeiss a Marta Kloučková. Pro všechny z vás, kdo jste třeba přišli později sem na Střelecký ostrov, nebo kdo si budete chtít připomenout atmosféru dnešního koncertu, záznam bude k libovolnému poslechu na našich webových stránkách vltava.rozhlas.cz. Díky, že jste přišli, zůstaňte s Vltavou. S Ondrou Pivcem a Krištofem Tomečkem zahrajeme písničku, která se jmenuje Popelky, kterou bychom rádi věnovali jejím autorům. Kolik je v řádku noc? A kolik nad linkou bejt smí? Kolik je dětských úst, co zamkneš pralinkou, kdož ví? A proč je táto v abecedě před LK? A řekni, ale vážně, byla Popelka. Proč si dívky rády hrajou na velký a pak pláčou jako malí popelky. Popel touhy, hrášek lásky není lék, přitom schází jen ten pouhý oříšek. Never win and let's be there I'm up with me. If it only be that all of this might be. Every reason we need is we will love it and I'll be. Nothing in it all. Kolik je písku na poušti, kolik tou pouští vede cest. Když éru zemi opouští, co všechno sebou musí nést. Může se táto malý změnit ve velký. A řekni, ale vážně, jsou teď ještě popelky. Je to krásný hrát si věčně s otázkou. Je to krásný běžet dál i za láskou. Věčně ptát se, letět světem, řeknu vám. Proto fandím dětem a všem popel.
near this warning life. Now that all the world is hating. Děkujeme krásně. Tak to má být. Dámy a pánové, přejeme hezký zbytek dnešního odpoledne. Krásný zbytek nového školního roku. A ještě jedno všechno nejlepší. Vlado Valovič. Czech Radio Big Band. Ondra Pivec. Krištof Tomeček. Děkujeme pěkně. Mějte se dobře. Dámy a pánové, tady na Střeleckém ostrově naše vltavská akce ještě nekončí. Za malou chvíli budete moci vychutnat DJský set v podání Sáry Vondráškové alias Neversol. Teď ale ještě jednou rozhlasový big band Gustava Broma a skladba Cuba Libre.
počkej, počkej, počkej.